Počkej. Hej, pomoc mi, ty vole, mě zabije, no. Jdeme. Honzičko, pojď sem. Ale, to čo? Jak to, čo? To čo? Ale počkej, on dá čo, on dá čo mal na 100%, to sa nedá len tak. A... Ok, já nevím. Do pi... Až jak on má antiknobek. On má všechno, vole, musí, zapoje. Musíme ísť na něho prostě rýchlo. Takže čau, ťa som on a my vás vydáme u ďalšieho videa Streamu Moon 9. Kraje tu so mnou a tak. Ahoj a tak. Ahoj. dneska si je zahrať Bed Wars. Ja si zahrať Bed Wars Friends. Abo teda Bed Wars solo, neviem. A tak vyber si, máš na výber. Tri možnosti je tu solo, friend a team. Čo si vyberáš? Friend! Okay. Protože jsme takový friendici. Ano, lebo jsme friends. No tak pod na Bed Wars friend a ideme friend 12. Tu jsme len dva v týme, takže budeme se muset rychle nějakým způsobem dostat do... Aha, asi tu. Dobře, jsem tu. Tak době... Ne. Yellow. Tak green. Kde jsi teda? Okay, yellow. Dobrý, jsem tam, jsem tam. Počkej, jsi yellow nebo green? Yellow. Dobrý, jsem yellow. Dobrý, okay, dobrý. Nice, dobré. Pojde. Ještě jedna informace, v minulém PvP videu jste si mohli všimnout, že mám nový nick. Je to druhý nick, Moonstrafer existuje, prostě ten účet existuje, ale prostě se mi na něj nejde připojit. Ináč, ďakujem veľmi typkovi, který se volá, já si to musím najít na Facebooku, lebo... Ano, Adam Vašíř, on mi to, povedz to, lebo já nevím povedať, že... Adam Vašíř? Ano. To nejde tak, když to na konci. Vašíř. A ten mi podaroval prostě Minecraft, za čo mu dosť ďakujem, je to fakt borec. Takže toto je můj druhý nick, na ktorom... Aha, takto, tento nick je aktivní iba na tých serveroch, kde som točil video, takže zatiaľ je aktivní len na Bedalania a Queplay. Keď ho uvidíte inde, hneď to zapadnúte jako fake, lebo prostě je to fake. Prostě na tomto účte budem hrať len na týchto serveroch, kde natáčam, a nick si budem každý mesiac zmeniť, tak sa mi zdá. Lebo potom... Áno. Každý mesiac si to bude meniť. OK. Dobře. Takže jsme v yellow týme, to je taká farba, taká slunečná. Taková krásná, taková čuránky prostě. U Ataka ste mohli vidieť nové video s názvom Ahoj susede, takže určite sa choďte na to pozrieť, podľa mňa sa to Atakovi moc podarilo, mne sa to moc páčilo, Ataku mne sa to moc páčilo. Oh, ďakujú! Není zac! Oh, fuck, tam je nejaký typek, bacha na typka. Aha. No tak díky za Ironic, kriple. Počkej, já jdu zabít, já si koupím meč a jdu zabít, to je jedno, že ty moje. Tak, ok. On jde po nás, čekaj. On nám dal jeden gold. OK. Já vím, no. Ne, já jsem si vyhodil meč. Vyhodil jsem si meč, zaber mi meč. Ne! Já mám oba dva meče. To si děláš první. Ne, já jsem počul, já jsem omylo spadl, já jsem zhodil a já jsem spadl. A je to to ještě len bude. Ty vole, a kde je Iron vůbec? Iron, v středě. On je v středě, jo? A tady není. Ne. Ojojojojoj! V strede je Ironek! Jdeme na to. Já jsem si měl nějaký kit, hele. Jdem na to. Jdeme to tam. Ty mrtko. To tvoje komentování, to je nejlepší, kapo. To jsou blue, pojď sem, ne, on má večer, no, já jsem počul bicykel. Nie, bacha, nie, ne. zabil jsem ho, kapo, pojď. Tak, chod dole, oh, kapo. Jak to vyhodil, ještě viděl jsi to? Nie, já jsem to nevěděl. On nám chce vyhodit ten meč a to úplně. Alo? Bam. Já tam byl s rukou, to a nebyl. Jej, what the fuck? Jdou na nás. Počkej. Okay, dobrý, jdeme. Exploding, tyhle po něm, já si jdem koupit nějaký kromp. A to jsou dva. Ok, nevadí, to je pořád. Co jsem ho dobrý? Oh, čakaj, nechaj ho, prosím. Alo? Oh, nice, dobré. Podostrel. Máš meč. Od té doby nemám, od té doby, co jsem dělal to Slováka. Oh, bacha, hituj ho prostě, hituj. Jo, ale nemůžu, dobrý, jdeme. Oh, no, okay. Ne, prosím, ale joj! Posledný hit. Já si rychle posledný hit trebalo, chápeš? Počkej, koľko stojí meč? Kapo, koľko stojí meč, mi povedz. Koľko stojí meč? 15, to by som aj tak nekúpil. Počkej, jaký 15? 15 bronzov stojí meč. Aha. Já si myslím, že ten Ironový, ten stojí dva jenom. Irony. To je prostě podlaha. Úplně vyplavíme, jdeme. Ale počkej, já musím jít po krompe, lebo chápeš, my si musíme nějak To je čumel. Počkej, my si musíme zastavit takto postel. Tak, to si tu a také rýno. Si tu, kde jsem, si? Jsem, tady. Počkej, oni jsou v strede. Bacha na nich v strede, lebo oni jsou prostě kiddy. Oni len na nás idú prostě útočit. To jsou zrada, úplně vyplejme, hej. Ano. Oh shit. Počkej. Ale oni jsou. Já to robím mám tak. Meč. Oh fuck.
fakt. Ne, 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 počkaj, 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 to na, na bok, dole. No a já co? Tak počkaj, jdu pro bloky. Okay, jakože... Jsem tu hore, jsem nad nimi, kapo. Vezmu si ty sperma bloky teda. Tak, prosím, prosím, ale jošak to není... Počúvaj, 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 chápeš? Ono to je taká ho... Kde vzal ten... Kde vzal ten idiot iron bloky, chápeš ma? Ja to absolútne nechápem, kde, kde on vzal iron bloky. Ja či taky neviem. Či tak kde ja v strede? Ja neviem už tiež. Ja neviem už, prečo povedz ty... niečo po slovensky a tak. Hej, on má nejaké... Čitarino... Ide mi ja, bacha, bacha, zabil som ho, ale tak... Nie, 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 kapo, kapo, oni vieš, koľko po nás idú? Bož! Tohle bude človek aj, video! Aj, kapo, tam bolo vieš koľko ľudí? Tam, okay. ja som normálne spanikaril, ja som. On ešte, počkej. On ešte, ten jeden modrý ešte žije, chápeš? Fakt? Kolik měl? Tak málo? Je to. Tady je Hazel. Má hodně, ale on vypíná, protože má všechno ironový. Čau, Clarissa. Tě pozdravuji, tak. Pozdravuji tě, tak. Pozdravuji tě, tak. Čau, Hazel, Clarissa. A ne, tě mám rád. Já tě mám rád. Jak to je? Ale já ji sleduju, jako nevadí ti to? Ne. Není to pedofilní? Prečo by malo? Nevím. Ne, oni mají luk, oni mají luk, bacha, bacha, oni mají luk. To je holčička a je mladší než já. Počkej, kde je modrý? Tam je modrý, tu, tu, hraj sa s ním, hraj sa s ním, aha. Počkej, počkej, nie, nie, á, ah, počkej, nie, oni majú luk, oni majú luk, oni majú luk, oni majú luk, prosím, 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 aj tak spadne, spadneš, spadne, zabij ho, zabijte sa tam navzájom. Tak, ja, okej. Okay. Tak. Oh, hej, to je dobré, oh, že si a tak sledu, kde som, sledu, kde som, sledu, kde som, tu som. Kde? Oni nás otočia, tak tu, na opačnú. Jo, tam? Nie, on čau. Jeden, nie, jeden tam strieľa po tebe a druhý po mne. No poď, poď sem, poď sem. Ja si môžem nakopiť do prdele. Nie, nie, spadni, spadni, jo. Nice, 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 nice. Aaaa, zdrnu, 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 prosím, mám půlku apka. Dobrý, jdu. Počkej, já se to nedostanu, kurde. Hej, pomoc! Oh, prosím, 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 jo! A tam bol ta... On se vrátil naspäť! Počkej, kde si ty, kde si ty, kde si ty? Půlku hápka, vole. Počkej, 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 kde si? Počkej, já si musím dohýlit nějak. On tě najde raz, dva, ty uvidíš. Ne, ne, ne. Koukej, o. Jsou ještě red, jo? Ne! Ale počuva, jak to? Ale good já game. Dostřel okay. Rychle, kde je ten vesničan? Tady. Vesničan, tam je, tam je, tam je, tam je. Rychlo, kupuj věci. Kupuj, kupuj dom, kupuj dom. Tak ideme. Poč, poč, doma poč. Si ještě ne. Počkej, počkej, já si idem kupit nějaké to brnenie. Takto, takto, takto. No, ale mě nevyšly bloky. Tu máš bloky a makaj, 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 makaj. Tak. Dělej, my se nechci dát. Dobrý, jdeme. Tak, ještě nějaké jedlo, tak. Ok, pěkně, já jdem do strojů. Si až prdel, tam taká... Áno, ja viem, áno, ja viem, už si viem predstaviť, kde si spadol, tak. OK, ja si dám toto. Tak ja idem do strojov, idem do strojov. Ideme na to, co by na to. Nej čas strácať čas, jdeme. Aha, oni tam spadajú. Ja spadám z výšky. Ty tebe nevyšli bloky, nebo si tu nechtěl dostavovat? Takže tam dole. Ty. Ja počkaj, do prvnou, to je tak vychcaný, oni sú tak vychcaní. On dobrý. Počkej, počkej. Hej, pomoc mi, ty vole, mě zabije, no, ale já mám 8 goldů, prosím, samo. Počkej, počkej, kde jsi, kde jsi, no, kde jsi, ale já jsem nevěděl, kde jsi, chápeš? Nahoře, na středu. Kdo to byl, kdo se tu furt připojuje, joj. Kde jsi ty, pojď, no, teraz, oh, prosím, prosím, to bíjáš, přesná, to bíjáš. Kde jsi, tu jsi, ale tady zabij ho, Počuva, já stresujem totálně, chápeš? Ježiš, to si ty vole, takové zelená šuda. Dělej, tam je se schová, o. Bam, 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 bam. Já jdem s někomu zničit postel. Mundrio, Rajo. Já jsem Rajo. Do prdele, on není nám jenom zničit postel. Počkej, prosím, pojď mi, že nice. Dobrý, já zavřu dveře, dobrý. Niším postel, kapo, vyrazil. Zavřel jsem postel. A zabili ma. Já jsem se tě zlakol, kapo, já jsem myslel, že nějaký jiný. Mrt. Já ho zbijem. Jak se směje, ne, já mu dám, aby se smál. Já ho zbijem normálně. No čo? Počkej, já si berem onaj. Oh. Knockback tyčku. Bam. Já si berem knockback tyčku. To je taký idiot. Prestaň, chod preč. Hned už nejsou, ty šulínci tam nejsou už.
Já nevím písat, purestaman. Čo jsem to napísal? Helma spraví všecko. Pojď sem, ty kokotko. Pojď. Jo, já jsem mu dal, ale ne, počúvaj, to, dáš, to je blbost. Ne, ona teď vypne postel, dělej. Ne. Rychlo, ne. Kde? O, postel je zabezpečená, dobré. Fakt? To je pekné, dobré. Tak. Fakt? Kde je postel vůbec? Postel je tam tady hore, je. Tam hore je. Zabezpečená, ano, taká zabezpečená v úvodzovkách. Prostě. To je fest idiot tento tu, real life, či čo to je. Tak. To byla taková pijavice teda. Zabij ho. Zabijte sa navzájom. To je idiot, to čo on má? Čo ti bije? Ja mám srdíčok. To čo on mal? Kapo, on má... Nie, to nie je pravda. Chod tam. To nejde, ne? Hej, bol ale dobrý s tým stickem skurveným. Tak, zabil som ho, idiot. Tu si, idiot. Nebudem toto tolerovať. Ja im červený vnitř poslal. Aha, červený už nesú. Nie, tam žltý má, vieš čo? Žltý má luk, prosím, ale som ho mohol hodiť. Tu sú hodne goldu, tady nikto nebere goldy nahoře, chápeš to? Ja mám 12 už, ale ja sa nevrátim zpátky bez tak. Vrátim! O! Tak, okej, zabijam toho Odrea. Wow, prosím. Jo. Pomoc, to je čurák. Ja musím zdrnout, dělej. To je pičus. Majú zničenú posteľ, kapo. Dobre. Ja mám diamond sword, brácho. Jo, žltí sú modrí. Či, mŕtvi. Jo. Tak ideme do stredu, poď. Hej, ja mám diamond sword, a počkej, kúpim si... Ježiš, mám si ustral, teda krkl. Teda co? Nie, tam je ten idiot, nie, ale nemám rád, choď preč. Jaký idiot, ten co s tou stikou? Áno. To je nejhorší věc tohle. Odpadl dolů, počkej, jedem na nich. Kapo, pojď na modrý. Jo, já si nakopím jídlo. Ježi, já si furt musím něco kupovat, na to zapomínám, jeden gold to stojí, dobrý, jdeme. Ty jsi zbloken, ty jsi zabil? Ano, a iba jich už to zabíjet. A máme to vyhrané, kapo. Tak jo, kde jsou ale? Oni jsou... Kde jsou, musíme jít najít! Oni jsou třeba... Tam. Dobrý. Tam. Oh, nice, a už iba toho jedného Honzíčka. Honíčka, jdeme. Honzíček, kde jsi? On je tam. Tam je. On má diamantový meč! Ono ti, to ti drbe na atak. Já taky. Dáš mi diamantový meč? A ty mi dej ten, no, mám ho, dobré. Jdeme. Pojď. Honzíčko, pojď sem! Ale! To čo? Jak to? To čo? Ale počkej, on dá čo mal na 100%, to sa nedá len tak. A on prostě se netotočil na mě, ne? Počkej, ideme tak. Prostě počkej, já ti dám sword lepší, ten stoneový aspoň. Ne, já ho zabijem aj s týmto. Uvidíš. Mm-hmm. On išiel do modrých. A tak choď preč, a ja na neho urobím jednu fintu. Takú úplne basic fintu. Ja sa otočím. A... Ok, ja neviem. Do pič! Až ako má anti-knobek, kapo, on má anti-knobek. To je kokot, on má všechno, vole, za to. Musíme ísť na neho proste rýchlo. Rýchlo musíme ísť na neho. Tak poď, vem si ty druhé meče aspoň. Že má pol srdiečka, mi niekto píše do toho. Tak poď rýchlo na neho. Honzíček. Honzíček zase nej. Áno, presne tak. Idiot, kde si? Vypnem na ránu, idiot. Tam? Jakby už žlutých? Áno, je tu, ale to není možné, počúvaj. Máš jídlo nejaké? Mám, 19. Dej mi prosím. Tam je. Poď to na ceste. Bacha. Poď. Ičo, už jsem chtěl skočit, skoro že nešel dál. Hoď mi nějaký jídlo, prosím. Já bych ho zhodil, já bych ho teda zhodil. Jak naká. Já tam nejdu, ty vole. Idem já prvý. No ale to tě sundá, chápeš? Ne sundá, on má taky se věci jak já. No ale sundá tě knobekem. Pojď na něj, váděli! Jo, kdo zabil? Kdo zabil? Já nevím. Já jsem ho zabil. Ale dobré, kapo. Dobré, Honzíček, máš ban, píšem Bohimu. Okej, dúfam, že sa vám video páčilo. Keď sa vám video páčilo, dať like, odber, sledujte nás naďalej. A my sa budeme tešiť u ďalších videa. Takže zdraví vás, Moon, a tak za Studio Moon TV, čauko.